Kubo, já už natáčím. Ahoj holky, ahoj kluci. Dnešek je významný tím, že je to přesně 18 let ode dne, kdy do závodu Grand Prix Formule 1 nastoupil první český závodník. Byl to Tomáš Enge. A proto i my v Rádiu Junior se věnujeme tématu Formule. Vy jste posílali Vilémovi a Zdeňkovi slova, z kterých oni složí písničku na toto téma. Jsou to následující. Schumacher, třístovka, volant, nebezpečí, šampáňo a bedna. Kluci, ukažte se. Ahoj holky, ahoj kluci, dneska to bude strašný fofr. Z nuly na 300 za 5 vteřin. Držte se, nechci dělat nějaký machry. Zapomeňte na Schumachry. Na Schumachry. Já do světa zavolám tu. Chci žít život u volantu. Nemyslím tím od trápantu. Jak ti pak s ním kámo čachry. Já chci jezdit formulí. Znám kouzelnou formuli. Letět jako vlaštovka. Za 5 vteřin třístovka. Letět jako vlaštovka. Za 5 vteřin třístovka. Teď jsem to říkal. Kdo se bojí nebezpečí. Nebezpečí. Ten ať vezme do zaječí. Do zaječí. To já každou výzvu zvednu. Jednou vyskočím na bednu. Uslyším, jak holky ječí, i když je to v nedohlednu. Já chci jezdit formulí, znám kouzelnou formuli. Letět jako vlaštovka. Za pět vteřin třístovka. Jou, ahoj. Smyk tam byl, ale dojeli jsme.